Zdar. Takže tohle je Nokia Lumia 800. Funguje to tak, že se zapne po straně tady tím nesmyslem. Vidíme na pomalinku světlo, je to vidět. Když si budeme číst, tak se budeme číst takhle. Je tam zrovna foťák vyrazený. No, mám tady tu. Rozsvítí je to lepší trošku, no, asi co. No, a chci něco vyhledat na Google, tak máš mi tady search, tohle co tlačítko. No, ale jakož nám levou rukou psát, tak no, něco vyhledat na Google, já nevím, bla. No, a když chci napsat adresu, tak kliknu tady do toho adresního řádku, napíšu adresu. A buď se to vyhledá na Google, nebo se to prostě použije. No, záleží, jak to je nastavený taky, že to se tam dá nastavit. Že tam si můžu nastavit, co jsem taky akorát říct, že si tam můžu nastavit, co se bude dělat, jestli to bude po každý hledat adresu, nebo když to nezná, takže to bude zkoušet hledat na internetu třeba. I tak dále, no. Jak to vypadá. No, přepnu aplikaci, třeba něco jiného, tady mám otevřený Facebook. Dobrý, blablabla. Těžko se popisuje, já nevím, co to, no pak tady mám. A to je těžký ta kamera, už chápu, pojď si lidi pořizují kameru. No, já nevím, co to ještě mám. E-maily, no, navigace, ta je docela v pohodě, navigace. Hodně v pohodě. No. A tak, ale je to ale Lumie s Windows Phone 7.8, jo, takže nemůžeš čekat, že tam budou nějaký moderní věci úplně. No, je to prostě starý telefon docela. Dobrý, to je asi vše. Zpět k Facebooku.